Miloslav Švandrlík Nespavost Barový houslista Šalotka navštívil sestru Marii v její krásné vile na předměstí. Byl zde vítaným hostem, protože bez šalotkových peněz by vila nestála. Ale Šalotka sestře pomáhal rád a hodlal v tom pokračovat. Sám téměř nic nepotřeboval. Byl tak skromný, že to až zaráželo. Přestože to bylo svým způsobem pochopitelné, Oskar Šalotka se přírodě příliš nepovedl. Byl nevelkého vzrůstu, přihrblý a předčasně plešatý. Jeho pohublá tvář signalizovala mnohé choroby a oči buď žhnuly jako v horečce, nebo úplně pohasly. Oskar rozhodně nepatřil ke krasavcům. Přesto se v životě uplatnil. Jeho rodiče nepochybili, když ho v dětství nechali učit hrát na housle. Měl výtečný hudební sluch i šikovné prsty, takže záhy vynikal nad ostatní žáky. I na konzervatoř se dostal bez obtíží. Nestal se však hráčem v symfonickém orchestru, jak potom toužila jeho rodina. Oblíbil si úplně jiné prostředí, ke kterému podvědomě inklinoval. Byl plachý, sentimentální. A rád improvizoval. Jeho housle lkali tak, že komu vytryskly slzy z očí. To byla jeho specialita. A hosté baru, utonulá hvězda, to dovedli ucenit. Jejich rozervané duše krvácely jako na povel a chvěli se v přetuše blízkého zmaru. Oskarovi dojáky bezpečně zabírali. Houslista vydělával velice slušné peníze ale sám je k ničemu nepotřeboval. Obýval malou spoře zařízenou garzonku a najedl se v barové kuchyni. Neměl žádné koníčky, nečetl, ani neholdoval hazardu. Přesto si z penězí věděl rady. Měl sestru, kterou vroucně miloval a snášel i jejího manžela. Podporoval je a přál si, aby prožili život v blahobytu. Zaslouží si to, protože jsou to zdraví, pohlední lidé, mají vše, co bylo Oskarovi odepřeno. Nyní se ale Marie při pohledu na bratra téměř zhrozila. Vypadal ještě sešleji a nemocněji než kdykoliv jindy. Co se ti stalo, Oskaré? Strachovala se. Nepokouší se o tebe nějaká nemoc? Ta nejstrašlivější, jakou si dovedeš představit, svěsil hlavu Oskar trpím úpornou nespavostí. Vrátím se k ránu z baru a usnu sotva na dvě hodiny. Pak už nezavřu oči ani na minutu. Celý den jen tak bloumám, chodím od stěny ke stěně, nebo jen tak koukám z okna. Myslel jsem si, že to pomine, ale zdá se to být čím dál horší. Nevím, jak se zaměstnat. Proč by se zaměstnával, divila se Marie. Máš přece nás, Můžeš sem kdykoliv zavítat a přijít na jiné myšlenky. Třeba v altánku na zahradě. Nebo pro tebe upravím některý z pokojů. Je tady spousta možností. Jsi hodná, Mařenko, řekl unaveně Oskar. Ale tohle by mi nevyhovovalo. Uvažuji o nějaké soustavné činnosti, kterou bych zaplnil dlouhý den. Napadlo mne, že bych mohl vyučovat hře na housle, ale kde dnes zeženeš žáky. Takhle, kdybych chtěl učit na kytaru. Pak se objevil Luboš, Marin manžel. Hned se zapojil do debaty, ale nic kloudného ho nenapadlo. Oskar už svým zjevem zbuzoval spíše soucit, než touhu ho zaměstnat. No tak, Oskare, snažil se ho povzbudit. Netvář se tak tragický. Nespavost není to nejhorší, co může člověka potkat. Lec kdo by nad tím mávl rukou a ty děláš takové smutné oči, že by ti člověk hodil korunu. Kdyby seděl na Karlově mostě, tak bys vydělal Majland. Luboš to myslel jako vtip, ale Oskar se ani neusmál. Rozhodně však nepřeslechl. A co víc, začal o něm uvažovat. Vůbec se mu to nezdálo absurdní, byl si svého vzezření plně vědom. Ani trochu se neurazil a po návratu domů o tom ustavičně přemýšlel. Prohlížel se v zrcadle a škodolibě se sám nad sebou poškleboval. Situace, v níž se nacházel, ho bavila i vzrušovala zároveň. Byl přece zároveň úspěšný hudebník i politování hodný chudák, deformovaný skřet, vzbuzující soucit. Proč toho tedy nevyužít? Vydal se na procházku Prahou a prohlížel si žebráky. Někteří mu připadali jako figurky z operety, jiné otypoval jako stoprocentní vagabundy a jen nad nepatrnou menšinou pocítil opravdový soucit. Začal si představovat sám sebe na jejich místě a docela se mu to zamlouvalo stal by se pro ně obávaným konkurentem a docela jistě by obstál. Nemohl se té myšlenky zbavit. Díky nespavosti má přece spoustu volného času a tohle by bylo při nejmenším zrušující povyražení. Vlastně i nová umělecká zkušenost. Ještě nějakou dobu bojoval sám se sebou, ale pak definitivně rozhodl. Zkusí to. V noci bude houslistou a ve dne politování hodným prosebníkem. Zaujme místo mezi těmi nejubožšími žebráky. Určitě to dokáže. A opravdu, začít bylo mnohem snažší, než se původně domníval. Ani nemusel příliš předělávat svůj zevnějšek. Jen na sebe místo večerního obleku a bílé košile navlékl staré plandavé šaty, které potrhly jeho hůbohost. Oskar na sebe spokojeně zíral do zrcadla a divil se, jak zase zhubl. Zdá se, že mám rakovinu, napadlo ho, ale dál už nad tím nedumal. Bylo třeba vyrazit do terénu. Premiéra se vydařila. Oskar si našel poměrně atraktivní místo před kostelem a posadil se na schody. Vedle sebe položil černý klobouk a tvářil se jako vždycky. Procházejícím lidem nemohl žalostný výraz v jeho tváři uniknout. Bylo jasné, že nesnesitelně trpí. Jistě prožil nějakou velkou tragédii a teď z posledních sil prosí o špetku soucitu. Lidé nemají srdce z kamene a tak do klobouku pršeli mince i drobné bankovky. První pokus byl až neuvěřitelně Úspěšný. Kdyby Oskar neměl povinnosti v baru, utonulá hvězda, jistě by tu setrval déle, ale i tak mohl být spokojen. Jisté komplikace nastaly až následujícího dne, kdy Oskara oslovil hřmotný chlapík s ryšavým plnovousem. Vypadal jako středověký lapka, ale byl to pouhý bezdomovec. – Ty seš tu novej? – zachrčel a nevíš, jak to tu chodí? Potřebuješ manažera a bodyguarda. Od dneška jsem ti k dispozici. Oskar se ani nepodivil, jenom smutně zíral před sebe. Moc řečnej teda nejsi, konstatoval bezdomovec, ale odřečnění jsou u nás politici. Ty se můžeš akorát potichu modlit, jinak se o tebe postará Baďura, tedy já. Nemysli si, že tě chci oškubat, ale zadarmo tě chránit nebudu. Máš kliku, že jsem uznalý. Vždycky mi dáš třetinu a jsme vyrovnaný. A nekoukej na mne, jako bych tě chtěl vraždit. Tyto obavy Oskar rozhodně neměl. Jinak než smutně se zkrátka dívat neuměl. Manažera sice nepotřeboval, ale nestálo mu za to protestovat že brání se mu líbilo a není přece zaměstnání, kde by čas od času nevznikly nějaké potíže. Ani u utunelé hvězdy to nebylo vždycky ideální. Zejména když přišel rozverný host, který chtěl na Oskarovi, aby zahrál nějakou veselou píseň. Třeba, proč ten jetelíček roste u vody? To se musel smutný houslista hodně přemáhat. Naštěstí se to nedělá často a většina návštěvníků utonulé hvězdy respektovalo Oscarovu imič. Vždycky se našel někdo, koho právě opustila životní láska a bylo zapotřebí to náležitě oplakat. Smutný houslista byl tím, kdo to bez zbytku dokázal. Při svém denním povolání tuto povinnost neměl. Ale veselo kolem něho rozhodně nebylo. To vychutnával i Baďura. Ty seš ten nejsmutnější žebrák pod sluncem, hodnotil Oskara. A když se na tebe podívám, je mi jako na pohřbu svý maminky. Asi si měl moc těžký život, to se ti pozná na ksichtu. Ještě bys měl hrát na nějaký doják na heligonku, ale to ty asi neumíš. Nevypadá, že by znal noty. Nebo se pletu? Oskar zavrtěl hlavou neviděl důvod k tomu, aby se pochlubil, že absolvoval státní konzervatoř. Já jsem se učil na housle, chlubil se Baďura. Dotáhl jsem to až k pátýmu sešitu Malátovi školy. Tati asi moc neříká, ale dovedl jsem docela slušně zafidlat na týlouce zelený. Věčná škoda, že jsem v tom nepokračoval. Co se týče not, v těch se vyznám dodnes. Ale Oskarovi se nechtělo cokoliv říct. Seděl, mžoural očima a zcela nečekaně cítil ospalost. V tuhle dobu to bylo velice divné. Své dvě hodiny spánku měl už přece za sebou. Hej, kamaráde, slyšel Baďur, není ti něco? Ne, nebylo mu nic, jen ho obklopila mlha, hebká a mazlivá. Náhle se cítil, jako když si v dětství, když ho maminka ukládala do postele. Dělo se něco nezvyklého. Oskar to nechápal, protože měl před sebou večer u otunelé hvězdy a dnes musí zahrát Španělovi, kterou nemůže zapomenout na ženu, ačkoliv ho postřelila a uprchla do Ameriky. Jenže houslista usínal a přestával vnímat. Nartech se mu ku podivu objevil úsměv. Člověče, blekotal baďura, tady přece není nic k smíchu. Taky nebylo. Mrtvý žebrák bez dokladů je pro všechny komplikací. Bude ho vůbec někdo hledat? Těžko. Oskarova sestra s manželem právě seděli v letadle. Těšili se na příjemnou dovolenou v Dominikánské republice kde ku podivu ještě nebyli. Šetřit nemusí. Na Oscara jistě bude spolehnutí i nadále.